Takže já bych poprosil velitele vedoucího z Popova, aby se zastavil a podepsal výsledek. Takže odstartováno. Startovní číslo 77, Brno Vinohrady 78, Štítná nad Váří, Štítná po 2 metry na otačce dříve. Ale Perou se s těma metrama chlapci oba šikovně. Takže Štítná nad Váří je vpředu, teď je to 5 metrů. Krásné spojky a natáhnuté hadice, výborně. Brno zatím tahá za kratší konec. A to se v závěru všechno může změnit. Takže Štítná nad Váří. Kluci se tam srovnali malinko v tom běhu. Budeme stahovat, takže asi uvidíme klasické botání. Pojď! Úplně, tak naskočil mikrofon zpátky, tam zkoušíme pořád.